Pardon, omlouvám se. Já vím, neumím to jako Patrick Hartl, který je svým smíchem pověstný po celé České republice a dost možná nejen tam. Ale zaručuju vám, že při čtení jeho knihy se budete smát minimálně stejně od srdce. Ano, ten nejlepší víkend v nás asi hned tak nečeká ve světle událostí, které se aktuálně dějí kolem nás. Ale s knihou Patrika Hartla Nejlepší víkend budeme mít kdykoliv postaráno, alespoň o skvělou zábavu. Úplně všechny jeho knihy jsou bestsellery a určitě, určitě by neměly chybět ani ve vaší knihovně, přátelé. A o čem je Nejlepší víkend? No, na Silvestra hodně lidí, kromě výběru alkoholu samozřejmě, také spytuje svědomí, bilancuje, a hlavně zvažuje novoroční předsevzetí. No a v této knize se ten novoroční bič na sebe rozhodlo uplést šest přátel. Vtip je ale v tom, že nikdo nikomu neřekne, jaké předsevzetí je právě to jeho. Hlavní je, že všichni touží po nějaké změně a doufají, že když se jim to povede, to předsevzetí splnit, úplně jim to změní život. Hm? Tak kdo ví, třeba se to povede. Nakonec mají na to celý rok což je moře času a tisíce příležitostí, jak se to může někde zvrtnout. A věřte, že se to zvrtne. Jestli jste ještě nečetli, tak nejlepší víkend rozhodně doporučuji vyzkoušet.